Tady nevím, kde to jsou, ale tady na kajízdárna, tak se podíváme. Tady jezdí koně. Jo, tak vám ukážu. Koně tady jsou. Co pěkný. To trošku přiblížíme, protože k ním nejdu. Vidíte, takový krásný koně. Vám to ukážu. Tak. Jsou krásný koně. Tak jdeme dál, tak vám ukážeme ještě ta nějaká restaurace. Taká restaurace. Ale můžu se mít přítelkyni s malým a s ňou, protože já tady budu mít asi dobrý jídlo, až budeme mít peníze, tak je sem pozvu. Jo, tady jsou nějaký pejsci. Podívejte se. Tak. A tady je nějaká. Tak. Cedula. No. Tak jdeme dál. Tady je dřevo pro děcka. Není to pěkný. Tak. Podívejte, tady jezdí. Tak, to jezdí holka na koni. Tak. Se podíváme. Nějaká staj, nevím. Se podívejte, je to veliký. Tady mají asi kolečka. Tak. Tady koukejte, ještě jede. Tak. Vidíte, jak jezdí. Sem pozvu přítelkyni a s malým, tady to je hezky, tady jsou koně, tady se může podívat. Na oběd sem půjdeme. Se podívejte ještě. Tak jo, uděláme tu restauraci. Tady to krásný. Tady. A půjdeme. A to je další kolík. Koníka. Ještě zblízka. Tak. Vám to ukážu. Tak. Tak jo, mějte se a poslední video, jak se stavit ten most u nás na Merhauce, tak zatím čau.